3, 2, 1. Tažduška lidi, mé jméno je Anioli a já vás vítám mého dalšího videa. V dnešním videu budu házet kostkou, touhle kostkou. Každopádně tohle je taková teda malá pěnová kostka, která mi dneska bude pomáhat v tomhle celém videu. A jak už vidíte z názvu, doufám, že nějak ten název napovídá tomu, co budeme dneska dělat. Budu mít tady napsaný nebo nalepený různý obchody a podle toho, co mi padne, tak si v tom obchodě budu muset něco koupit. Takže v podstatě je to něco jako kolo štěstí, akorát tentokrát netočím, ale házím kostkou. Předtím to bylo magický kolo štěstí, tentokrát je to teda kostka. Každopádně kolo štěstí, ještě určitě někdy budu s ním pokračovat, ale tentokrát jsem si řekla, že to taky bude zajímavý a nebudu to dál zdržovat. Jdeme rovnou na to. Každopádně, co jsem ještě neřekla, je to, že tady tohle je valentýnská edice házení s kostkou. Protože doufám, že tady tohle video vyjde den před Valentýnem. Jsem chtěla udělat takový valentýnský speciál, který normálně moc jako nedělám nebo takhle, ale řekla jsem si, že toho využiju. A když už mám tady tenhle nápad, co bych chtěla natočit, tak to rovnou spojím s Valentýnem. I když dobře, je to spíš takový komerční svátek, že prostě nekupujete, měli byste dávat jako lásku celý rok. Ale to vůbec nevadí, protože všichni dělají valentýnský videa a já si taky někdy udělal takový valentýnský video. Rovnou tam nalepíme nějaký ty obchody. Já jsem si je připravila dopředu, protože musela jsem najít nějaký stránky, kde by něco valentýnského mohli mít a aby to fakt bylo jako tematický. Takže první, co tu mám jako stránku, je Adidas. Ten má vždycky, ale fakt vždycky na svých stránkách o Valentínu prostě nějakou valentýnskou edici. Každopádně další, co tady mám, je Zalando. Jinak tady tohle není žádná reklama, jo. Všechny obchody, které tady budu dneska zmiňovat, není to placená spolupráce, všechno to dělám sama, všechno kupuju já sama za vlastní peníze, nikdo mi nic nedává, nikdo mi neřekl, ať udělám někomu reklamu, takže tohle je vyloženě jenom moje a co jsem si já vybrala. Takže Zalando tam máte jako různý takový značky, tady jich několik. Další, co tady mám, je HM-ko, tam taky nic nemají zase jako vyloženě, to mají nejvíc asi jako na tom Adidasu, že prostě to mají vyloženě jako Valentín. Na HM-ku moc jako nemají, ale taky myslím si, že něco se srdíčkem nebo takhle bych tam mohla najít. Další je Notino, tam prodávají nějaký jako parfémy, prostě, a nevím, všichni znáte Notino, proč bych vám to vysvětlila, všichni to víte, prostě je takový spíš jako, že pečete jako o sebe, o svoji pleť, pokožku atd. Takže tam bych taky něco mohla najít, protože jsem koukala, že ty něco valentýnskýho mají vyloženě jako nějakou sekci. Další, co tady mám, Fresh Labels, tu fakt mám hrozně ráda a hlavně kvůli tomu, že oni když vám pošlou nějakou, fakt říkám, není to na spolupráci, jenom říkám, co se mi fakt líbí, když vám pošlou prostě balíček, strašně krásně voní a já jsem fakt se snažila najít třeba tu voňavku, kterou používají, nenašla jsem to nikde, nikde to nepíšou, ale fakt to krásně voní a jo, mají tam jinak, máte tam prostě víc značek. Poslední, tady mám CDG, který sice jakoby není to nějaký jako valentýnský vloženě, že by to jako měli nazvaný jako valentýnský, ale jejich značka spočívá v tom, že tam máte tady tohle krásný srdíčko. Už jste u mě tady tohle tričko určitě viděli, jak mám takový to bílý s tady tím srdíčkem. Hrozně se mi líbí, takže jsem si řekla, že to je takový jako valentýnský, jakože valentýnský, tak to sem dám. To je snad tady ze všeho ta nejdražší značka, kterou bych si mohla vybrat. Takže může to dopadnout hodně špatně, anebo hodně dobře, tím, že prostě budu to mít hodně levný, anebo to budu mít hodně drahý. Bude to zajímavý, pak jsem na to zvědavá, co si tentokrát koupím. První teda, co vezmu, je to CDG, a když je to nejdražší, tak bych to dala na šestku. Když se házíte kostkou, tak šestka prostě, když padne, tak je to skvělý. Teď nevím, jestli to v tomhle případě bude úplně skvělý, ale ne, ono to moc nejde, lidi. Sakr práce. Tak to jsem myslela, že to mám teda líp vychytaný. Třeba nevím, lepící pásku přinesu a zkusíme to tam nějak nalepit líp. Vidíte, šestka. Tak to zkusím takhle. Tak, dál co tady teda mám je třeba Zalando. Podala bych to teda takhle. Jo, vidíte, pětka. Přilepím to tam. Třeba Fresh Labels dáme jako čtyřku, což je tady čtyřka. Padá to celkem dobře. Dále tam dáme třeba HM-ko. Tady trojka, HM-ko. Lepím to sem. Tak, pak už mi tu zbývají teda jenom dvě. Notino bych dala třeba na dvojku a jedničku dáme Adidas. Takže dvojka tady, Adidas na jedničku, úplně to doplníme, tak OK lidi, já si myslím, že to máme krásně, tady můžete vidět Fresh Labels, CDG, HM, Adidas, tady Notino, je to prostě kostka plná obchodů, takže já si myslím, že to nemusíme dál zdržovat a půjdeme rovnou na to. Přinesla jsem se ještě tady tuhle mojí menší kameru, abych když tak natočila druhý pohled to, jak to jako spadne a co mi to jako vylosuje. Já ani popravdě nevím, když nad tím přemýšlím, co bych chtěla nejvíc tady tohodle, aby to
spadlo. Přece jenom jsem to vybírala já, takže to nejsou úplně nejhorší nějaký varianty. Každopádně může to jít hodně rychle nahoru s cenou, anebo hodně rychle dolů s cenou, takže pak je to 50 na 50, vůbec netuším. Budeme moc jít na to, tyjo. Úplně se bojím, já si to dám do druhé ruky. Hodím si pravou rukou, protože jsem pravák. Tak jo, zapnu. Jest, jest. OK, jdeme na to, lidi. 3, 2, 1. Tam vyšlo. Oh, HM-ko lidi, HM-ko vyšlo. Koukejte se na to. HM-ko, mělo by to být na té kameře. A já jsem zavřela oči, já jsem to nechtěla radši ani vidět. OK, takže první obchod, HM-ko. Jsem zvědavá, co si tam vyberu. To bude fakt zajímavý. Doufám, že to bude pěkný. A doufám, že tam vůbec něco najdu. Bohužel se mi k tady tomuhle záběru zvuk nenahrál, nevím, jak se to mohlo stát. Každopádně jsem teda vybírala na HM-ku, jak můžete vidět. Ano, přesně tak. Teď jsem našla nějaký tričko. To jsem si říkala, že asi ne, nějakou mikinu, asi taky to vypadá, že jako že ne. Budu to takhle dabovat, to fakt blbý. Takhle nějakou taštičku, taky asi ne. Tady tohle se mi celkem líbilo, ale nakonec jsem řekla, že taky ne, i když je to krásný srdíčko, nevím, co jsem tady říkala. A tady tahle mikina mi padla fakt do oka, takže jsem už jako na ní tak nějak koukala, jenže neměli moji velikost, M-ko, tady jsem z toho úplně hotová. Takže jsem nad tím přemýšlela a řekla jsem si, že ji teda vezmu a vezmu L-ko, protože S-ko si myslím, že by mi bylo malý, takže jsem si vzala L-ko. Přidala jsem to do košíku, krásně jsem to zaplatila, ano přesně tak, teď to jdu platit. Zpracováváme vaši platbu, ano přesně tak a koupeno. Juhu. Dámy a pánové, konečně mi to všechno přišlo. Jak jste mohli vidět z předchozího záběru, bohužel nějakým způsobem se mi nenahrál zvuk, takže jsem to nějak asi dabovala, teprve to budu dabovat, takže doufám, že tam něco uvidíte a že to bude vidět, jak jsem to objednávala, fakt mě to strašně štve. Tohle se mi zatím nikdy nestalo, že by se mi nenahrál zvuk. První obchod, který mi vybrala sama kostka, ano přesně tak, bylo HM-ko. Který mám tady. Jo, ještě jsem to ani neotevírala, chtěla jsem rovnou na video. Já to takhle budu otevírat s vámi. Kdybych to chtěla náhodou vrátit. Faktura. A tady je ta mikina. Já jsem si objednala to L-ko. Já jsem to v tom videu říkala, ale ono to tam asi nebude teda slyšet. Určitě tam nebude slyšet. M-ko neměli, S-ko jsem si myslela, že mi bude moc malý. Takže jsem vzala L-ko. Jsem na to zvědavá, protože fakt nikdy jsem L-ko neměla. Ale nikdy nevíte, jak jsou ty velikosti, takže uvidíme. Je takhle. Krásně, Valentín, jako je to celkem velký. Možná fakt to M-ko by bylo nejlepší, koukejte se na to. I když uvidím, až si to dám na sebe. Jste připravený? 3, 2, 1. Zas tak hrozný to není. Jako je to takový jako přiměřeně velký. Není to úplně největší, že bych tom za stolik plavala. Mám takových mikin víc. Já jsem i celkem spokojená s tady tou mikčou. Možná s tímhle tím mladí, co? Tyjo, pozor, koukejte se na to, já můžu být jako inkognito takhle. Nikdo o mě nebude vědět. Jsem zvědavá, jaký další obchod mi kostka vybere. Jsem tu zpátky. Napadlo mě, že ještě budu házet dvakrát do třetice všeho dobrýho, protože přece jenom máme tam 6 obchodů, půlka toho. Jo, tak jo, zapnu kameru. OK. 3, 2, 1. Co tam je? Zalando! Je tam Zalando, lidi! Koukejte! Koukejte na to, Zalando. Vidíte to? Zalando tam je. Jo, nevím, co si objednám na Zalandu. Ale dobrý, zatím to není tak drahý, ale máme pořád jeden pokus. Teď se přesuneme, jak jsem to objednávala a jak mi to přišlo. Další obchod bylo Zalando. Každopádně já jsem hledala nějaký srdce česky, ale to mi moc nějak nevyhledávalo a moc se mi tam ty věci nelíbily, takže jsem to dala anglicky. Dala jsem to od nejnižší ceny samozřejmě. Pak jsem se tady dívala na nějaký tričko, to se mi celkem líbilo, pak jsem se na to asi vykašlala, tady zase taky, to samý, tamhle ta mikina se mi taky dost líbila, o tý jsem taky mluvila. A pak jsem tam napsala anglicky růže. A zase jsem to dala od nejnižšího. Tady tyhle trička se mi celkem líbily, ale šla jsem pořád dál, kde jsem narazila na tady tohle tílko, který se mi opravdu líbilo, jak můžete vidět. O téhle značce jsem mluvila a mluvila a mluvila. Pak jsem našla tohleto tričko od té stejné značky a byla jsem úplně nadšená, jak můžete vidět. Ano, přesně tak, to moje nadšení. Jenže potom jsem byla zase zklamaná, protože měli jenom S-ko a zase jsem si myslela, že mi nebude, protože když jsem naposledy kupovala tady tuhle značku, tak mi to bylo menší to S-ko a M-ko jsem si říkala, že by bylo lepší. Každopádně jsem se na to vykašla, dala jsem to do košíku, protože se mi fakt líbilo a objednala jsem to a zaplatila. Jak jste mohli snad vidět, jak jsem to objednávala, tak jsem si objednala tričko.
mám tady. Hrozně se bojím, že mi fakt nebude, protože v tom videu, zase jak jste neslyšeli, jsem říkala, že S-ko nevím, radši bych si dala tam M-ko, protože nikdy nevíte. Od té značky, co jsem měla S-ko, tak jako bylo mi, ale říkala jsem si, že bych možná vzala už i M-ko. Takhle to krásně otevřu. Tak, 3, 2, 1, ou. To spadlo, ale tyjo, vypadá to celkem pěkně. Když takhle na to koukám, tak doufám, že to bude velký dostatečně a že mi to nebude malý. Ale podívejte se na tu růži krásně velkou. To je teprve Valentín. Ano, přesně, to je můj Valentín. Já si dělám radost k Valentínu sama, jo? Ale jo, je to celkem dost velký triko. Tyjo, já jsem možná pak ráda, že jsem si vzala S-ko. Když podívejte se na to, jako na té modelce, co tam byla vyfocená, tak to fakt i vypadalo, že je to celkem jako velký. Ale koukejte se na to. Pak to vypadá krásně. Vlastně ty růže, fakt se mi to dost líbí. Taky to sedí k mému příjmení, pokud někdo víte, jaký je. Se takovou magií si teď obleču tohle triko. Tak jo, jste připravený? 3, 2, 1, teď. Mám to na sobě. Musím říct, že jsem celkem spokojená s tím S-kem. Zas tak jako velikánský úplně není. Takhle trošku je do šířky, ale jinak si myslím, že úplně v pohodě. Půjdu s tím na Valentína, na rande, ano, žádný nemám, nepůjdu, ale moje rande bude vypadat tak, že si zapnu seriál a dám si čokoládu a tak. Schválně, co mi kostka vybrala teď. Poslední hod tady touhle kostkou nám rozhodne, co si tentokrát koupím fakt jako posledního. Já si zapnu tuhle tu kameru, abyste to zase měli jako první pohled toho, co mi padne. Musím si to zase přendat do pravý ruky. OK, takže jo, máme na výběr všechny tyhle ty obchody. Jdeme na to, dámy a pánové. Takže 3, 2, 1. Co tam je? No tam je! Já nevím, jestli jste to viděli na té kameře, asi měla trošku jsem jí měla jakoby víc nahoře, ale je to tam, Notino. Jsem teda zvědavá, co objevím na Notinu, protože jo, sice jsem včera koukala, že tam měla nějakou jako valentýnskou to, ale popravdě fakt jako netuším, co bych tam jako potřebovala. Poslední obchod byl Notino. Tady měli na hlavní stránce tu valentýnskou nějakou kolekci nebo tady tohle, na kterou jsem koukala a fakt se mi dost líbila. Každopádně jsem si řekla, že pojedu dál, prostě uvidím, co třeba najdu, že jo, tak jsem jela, pořád se mi nic nelíbilo, protože jsem říkala, že parfém žádnej nechci a nic se mi moc jinýho jako nelíbí, takže jsem pořád koukala, až jsem se rozhodla, že si skopíruju ten název, co byl nahoře, dám to do vyhledavače a uvidím, co mi to najde. Našlo mi to celkem dost věcí, takže jsem si chvilku vybírala, všechno jsem si to prohlídla, ale pořád jsem si říkala, že to první, co jsem viděla, bylo nejlepší, takže jsem se vrátila nahoru, vzala tu první věc, koukla na to, řekla jsem si, jo, to by bylo fakt určitě dobrý, něco takového jsem si určitě řekla. A prostě jsem se koukala, jaký to má odstín, mělo to 2 odstíny, nejvíc se mi líbil ten červený, takže jsem si řekla, že ho prostě vezmu, kašlu na to, přidala jsem to do košíku. Tady určitě říkám 3, 2, 1, objednat. Juhu. No a pak už jsem to jenom zaplatila. A já tady mám už balíček, který přišel dokonce první den potom, hned co jsem to objednala, takže říct, že pak hodně dobrý. Takováhle krabička, tohle neskoušejte doma, nedějte to takhle jako já blbě. Dobrý, jsem silák, chápete vůbec, ježiš, co dělám s těma nůžkama. Hrozně maličký, protože jsem si objednala jednu malinkou věc, tak jo, ukáž, hodně bublinkový folie, to je maličký. Podívejte, mohlo mi to asi dojít, když je to jenom lak na nechty a rtěnka. Mně vypadá to teda nějak takhle. Zaostři na tohle. Ano, přesně na tohle. Teda, ale jo, ten se mi hodně líbí. Asi to mělo být takhle úplně rudý a to se mi líbí. Oh, a to vypadá hodně luxusně. Počkej, jak se to otevírá? Jo, aha, ono je to tady takhle. No jo, pro bezpečnost. Aha, chápu. Pozor, 3, 2, 1. Rudá rtěnka, hodně dobrý, já teď bych to zkusila, ale já tak jako rtěnku mám. Víte co, já to zkusím, 3, 2, 1. OK, mám ji nějak tak na sobě, úplně se v tom asi tolik necítím. Hlavně kvůli tomu, že já moc jakoby červenou, rudou rtěnku nikdy nějak nenosím. Takže já doufám, že nejpadám úplně jako clown. Jo, to by nějak tak bylo všechno. Tak jo, tady to by bylo pro tady to video všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, fakt tam zanechte ten like a odběr. Budu za to moc ráda. Každopádně kupujte si můj merch, máte ho dole v popise videa a můžete mě sledovat na mém Instagramu aneoli3. Dneska zdravím tady toho Olinera nebo Olinerku za to, že má zaplý mé notifikace, moc si za to děkuju. A pokud seš i ty, abych tě příštím videu pozdravila, tak pokud máš u mě odběr, máš tam takový ten zvoneček, ten si zapneš a napíšeš do komentáře hotovo a třeba nějakou krásnou zprávu k tomu.
To by bylo všechno, pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, odběr, komentář, můžete sdílet tady tohle video a mě už nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit, mějte se krásně, Oliner, a zase někdy příště na viděnou, třeba příští čtvrtek ve 13:30. Tužka lidi. Super.